now is ask you what you just experienced. What was this like for you? Takže rád bych se vás teď zeptal, co jste zažili, jaké to bylo, ty rozhovory. Just stand up where you are and just share a little bit. Jestli můžete kdokoliv postavit se a něco nám říct, co jste zažili při té diskuzi. Je prostě dobré, když se můžeme spolu sdílet o věcech, které prostě prožíváme jako pastoři. It was very good to be able to share as pastors. How often does this happen in your life? How often do you do this? Jak často vlastně něco takového zažíváte, že se takhle můžete sdílet? How often do you do this? Jako možná tak jednou měsíčně, jako nevím, jako, nejsem schopen to asi teď přesně říct, jo. Většinou je to individuální s jedním člověkem asi, jo, ale tak možná to je častěji, jo. Okay. Jo, jako asi to není takhle řízený, ale spíš je to jako osobní rozhovor. Okay, great. Other people, just stand up very quickly and share what did you experience? Další, jestli jenom nějakou krátkou myšlenku, jestli jste něco prožili, jestli můžete se někdo postavit a něco říct. There are no wrong answers. Nejsou žádné špatné odpovědi. Yes. A že není špatné si udělat sám se sebou takovou revizi každých 7 dní. And it's not bad. Something like that every 7 days. Pak se mi ještě líbilo i to, že vlastně za depresí často stojí o tom přemýšlet. I like the thought that perhaps anger is the root cause of depression. Yeah, yeah. Co se týče toho sdílení, tak když je to s cizími lidmi, tak většinou člověk nemá šanci se tak nějak vyhodnotit a asi je fajn mít někoho, s kým se může vyzdělat. Yeah. It's not so easy to go deep. Right, right. Mm-hmm. Yeah. I was encouraged to do things like that more. Yeah, very good insights, and I commend you for being open to one another. Velmi dobré vhledy, děkuju a chválím tě za to, že jste se otevřeli. My jsme měli skupinku, kde já jsem byl ten starý služebník a ostatní mladí služebníci a přišel jsem na to, že vlastně, ať jsme staří služebníci nebo dlouhosloužící nebo kratší dobu, takže ty výzvy jsou dosti podobné. Imagine you were in a small group that is mixed, men and women. What would happen if you asked the first question? Představte si, že byste byli ve smíšené skupince. Muži plus ženy dohromady. Co by se stalo u té otázky číslo 1? V čem jsem byl pokoušen? Co by bylo jinak? You know what would happen. Víte, co by se stalo? Nothing. Nic. Nothing would happen. Nic by se nestalo. Because this is a question that would deal with shame. Protože ta otázka má co dočinění s hanbou. And a man will not talk about sexual temptation if a woman is present. A muž nebude mluvit o sexuálním pokušení, když je přítomná žena. But we all experience it. Ale všichni to zažíváme. So let me say this. Takže dovolte mi říct toto. You need to write this down. A potřebujete si to napsat. God is not an American. Bůh není Američan. This may surprise you. Možná vás to překvapí. When Americans do something, they always do it with great fanfare. Američani, když něco dělají, tak je to vždycky s velkýma fanfárama. A big business plan. Velký business plán. Lots of money. Spoustu peněz. Lots of advertising. Spoustu propagace. Lots of people. Hodně lidí. God is not an American. Bůh není Američan. When God starts something big, he always starts small. Když Bůh začíná něco velkého, vždy to začíná v malém. If you want to grow big, you need to start small. Pokud chcete vyrůst do něčeho velkého, tak musíte začít v malém. What you've just experienced is what I would call a mini church. To, co jste právě tady zažili, je něco, co bych nazval mini církví.
let me show you how you can start mini churches. A chci vám ukázat, jak můžete zakládat mini církve. The first thing you do is you invite 2 other fat Christians to your home. Takže první věc, kterou uděláte, že pozvete 2 jiné křesťany do svého domu. Wow. 2 others of your same gender. Měli by to být 2, kteří budou stejného pohlaví jako jste vy. And you say to them, I want to start with you a mini church. A mini church. And this is what a mini church would look like. We will do Takže podíváme se na to, jak vypadá mini sbor. We will do spiritual breathing. Duchovní dýchání. Spiritual breathing. And they will say, what is that? That sounds like New Age. This can't be Christian. A řeknete si, co to je? To zní jako nějaké New Age, to nezní jako křesťanství. No, this is Christian. Ne, to je křesťanství. It has to do with, like we breathe in oxygen and we breathe out the bad air. Stejně jako vdechujeme kyslík a vydechujeme ten špatný vzduch. We will do the same thing. Tak to též potřebujeme dělat duchovně. The first is inhaling oxygen. První je vdechnutí. Which means to read 1 chapter in the Bible every day. We'll all read the same passages. A to je 1 kapitola Bible denně. So you just read Psalm 1. Vy jste si teď přečetli Žalm 1, takže v té skupině 3 lidí, že se dohodnete, že ten den si přečtete stejnou kapitolu. So today is Tuesday, Psalm 1 on Tuesday, Psalm 2 on Wednesday. Takže například Žalm 1 v pondělí, Žalm 2v úterý, Psalm 3 on Thursday, Žalm 3 ve čtvrtek. or you could read Psalm 1 every day for 7 days. Nebo si taky můžete číst po 7 dní každý den ten stejný žálm, třeba Žalm 1. The important thing is that you're taking in oxygen, which is the word of God. Podstatné je, že přijímáte kyslík, což je Boží slovo. And then we will meet one time a week according to our schedules. A pak podle vašich rozvrhů se dohodnete jednou týdně se sejít. And then we will share how has God spoken to us through the Bible reading. A když se sejdete, tak sdílíte, jak Bůh k vám mluvil. And then we will exhale. A potom bude výdech. And exhale is what you just did with the 4 questions. A výdech, to je to, co jste teď dělali s těmi 4 otázkami. You're telling one another the way you actually lived in the past tense in the last 7 days. Čili vlastně převyprávíte těm ostatním, jak jste za posledních 7 dní žili. Why is there so little spiritual transformation in our churches? Proč se děje tak málo duchovní transformace, duchovní proměny v našich sborech? Because we tell each other the way we should or ought to live. Protože si říkáme, jak bychom měli žít, but we don't live that way. Ale ve skutečnosti tak nežijeme. Only when we begin to talk about the way we actually have lived in the past tense. Ale když začneme mluvit o tom v minulém čase, jak jsme opravdu žili, co se stalo, will transformation start to take place in our hearts. Tak v našich srdcích začne probíhat proměna. So you need 3 things to come together to be spiritually transformed. 3 věci se musí potkat a setkat se, abyste mohli být duchovně proměněni. You need to write these down. Napište si je. 3 things to happen for spiritual transformation to occur. 3 věci, které se musí stát, aby proběhla duchovní proměna. We need nearness. We have to be near one another. První je blízkost vzájemná. We have to be open with one another, honest. Za druhý otevřenost, upřímnost. And then we have to be accountable to one another. A za třetí vykazatelnost jedni druhým. And accountability means we honestly answer these 4 questions every week. A vykazatelnost je, že si například tyto 4 otázky každý týden vzájemně odpovíte. Now, suppose your 2 friends, your 2 fat friends say, okay, we've never done this before, let's do this with you. Představte si, že teda dáte dohromady ty 2 fat nebo wow kamarády a rozhodnete se, jo, je to dobrý nápad, uděláme to. At that point, you give each one a little package of. This is very important. You need the yogurt. You have to buy the yogurt first. Ten jogurt je hodně důležitý, musíte si ho koupit. And you give each one a spoon and you say, start to eat the yogurt. A dáte mu lžičku a řeknete mu, začni jíst ten jogurt. And then you say, come up with
parallels between the yogurt and our mini church. A začněte vlastně přicházet s podobenstvími, přirovnáními mezi jogurtem a mezi vašimi mini církví. And they will come up with wonderful ideas. A oni vymyslí spoustu skvělých nápadů. They say, this yogurt tastes good. A řeknou si, ten jogurt chutná dobře. This sounds like it will taste good. Zdá se, že bude tohle taky chutnat dobře. This yogurt is nutritious. Nebo v tom jogurtu je výživa. This sounds like it's very nutritious spiritually. A zdá se, že to, co tady teď budeme dělat, je taky duchovně výživné. The yogurt has living animals in it, little micro animals. Ten jogurt má v sobě živá zvířata, vlastně takové mikroorganismy. This sounds like it's living. A zdá se, že tohle taky je živé. Everything they say is correct, of course. Ať už řeknou cokoliv, tak všechno bude správně. But then you say you've missed one very important thing. Ale pak jim můžete říct, ale na jednu věc jste zapomněli. Look at the top of the packaging of the yogurt. Podívejte se na vrchol, nebo na ten špunt, nebo balení. There is a date stamp on the packaging, a date. Že na tom víčku je vlastně vyražený datum. It is the expiration date. A to je datum expirace. So there will come a time when the yogurt would be harmful if you ate it past the expiration date. A čili jde o to, že přijde datum spotřeby, expirace a po tom datu už ten jogurt bude škodlivý. The same thing with our mini group. We need an expiration date. A to samé platí pro naši mini skupinku. Potřebujeme datum expirace. So the expiration date, and Stan will write this down. A ten datum expirace, já to napíšu, is 4 months. Je 4 měsíce. You need to write this down. You will do this every week for 4 months. Okay? Datum expirace, jako český lepší slovo. Expirace. Spotřeby. But after you have done it 1 month, potom, co jste to dělali 1 měsíc, you will invite a 4th person into your group. Tak pozvěte 4. osobu do vaší skupiny. Buckle your seatbelt now. A teď se připoutejte. This will surprise you. Protože tohle vás překvapí. The 4th person into your group will be a non-Christian. Ten 4. člověk do vaší skupiny má být nekřesťan. You will invite a non-Christian friend to do exactly what you're doing. Pozvete nevěřícího kamaráda, aby dělal s vámi totéž, co vy. But initially just for 2 weeks. Ale pouze 2 týdny. Why? Proč? Because they're afraid. Protože oni se bojí. They don't want to be captivated by something like this. Oni se tím nechtějí nechat pohltit. So you say to them, just try it for 2 weeks. Takže jim řeknete, hele, tak to vyzkoušej na 2 týdny. And after 2 weeks you can go if you want. You can leave the group. Jestli chceš, tak za 2 týdny můžeš odejít z té skupiny. Now in Germany, which is very close to the Czech culture, 80% of the people stay in the group. V Německu, která je kulturně velice blízká Česku, tak 80% zůstává. And of those 80%, another 80% of the non-Christians become believers in the mini church. A z těch 80%, dalších 80% vlastně se nakonec stávají křesťany a v té mini skupině se obrátí. So at the end of 4 months, you go to a great Czech restaurant. You need to do this. Takže po těch 4 měsících si společně zajdete do nějaké skvělé české restaurace. You have a great Czech beer, Urquell, aus Pilsen. Dáte si nějaké skvělé české pivo, třeba Plzničku. And you celebrate your mini church. A oslavíte vaši mini církev. And that you've reached the expiration date. Protože dosáhli jste datum spotřeby. And then you divide into 2 groups of 2. Tak se rozdělíte na 2 skupiny po 2. And each group invites another fat Christian into the group. A další skupina pozve zase nějakého toho wow křesťana. And the process starts all over again. A ten proces začíná znovu. If you have somebody who has replicated a mini group 3 times. Pokud se objeví někdo, kdo zreplikuje tu skupinu 3krát. Do you know what you just discovered? Tak víte, co jste objevili, nebo co z toho bude? Your next church planter. Jo, pokud někomu se podaří 3krát vlastně tohoto jakoby zopakovat a zreprodukovat, tak to je ten člověk, který je schopný zakládat sbory.
You know, one of the big mistakes that we make in church ministry is we invest too much in hope. Jedna z velkých chyb, které děláme ve službě v církvi, že příliš mnoho existujeme do takové jako plané naděje. We must invest much more in provenness. Musíme mnohem více investovat do osvědčenosti. Who has proven themselves in ministry? Do těch, kteří se osvědčili ve službě. If you have replicated a mini group 3 times, you've proven that you can do it. Pokud někdo 3krát namnožil tu skupinu, tak se osvědčil. So look at this. This is a tennis net. Takže tohle je tenisová síť. And what you notice about this is that I'm an artist. A už jste si všimli, že jsem umělec. This is a metaphor for ministry. A to je taková metafora ohledně služby. A good ministry is made out of 2 posts that hold the net in tension. Dobrá služba se skládá ze 2 tyčí a ze sítě, která je v tom natažena. And the posts have names. The first name is giftedness. A ty tyče mají jména. Ta první se jmenuje obdarování. Did you know that only 10% of your people have the gift of evangelism? A například, jestli jste věděli, že jenom 10% z vašich lidí má vysloveně dar evangelizace. What do you do with the 90% who don't have the gift but have the Great Commission? Ale co pak uděláte s těma 90%, kteří nemají specifický dar evangelizace, ale pořád jim je svěřeno velké poslání? You give them the second pole, which is prostě umístíte je na tu druhou tyč. reproducible systems. A to jsou reprodukovatelné systémy, nebo reproducible systems that are better than the people that use them. Reprodukovatelné systémy. They get the same results as if they had the giftedness, but they don't have it. Čili tito lidé dosáhnou stejných výsledků, jako kdyby měli to obdarování, pokud budou mít k dispozici ty systémy. So this may sound heretical to you. Možná vám to zní jako hereze. I believe that we overemphasize giftedness in our churches. Ale mně se zdá, že příliš přezdůrazňujeme obdarování v církvích. If you have somebody who has the gift of leadership, well, you can lead a new ministry. Pokud najdete někoho s darem vůdcovství, tak může vést novou službu. If you have somebody with the gift of evangelism, well, he can lead people to Christ. Pokud najdete někoho s darem evangelizace, tak on může vést lidi ke Kristu. If you have somebody who has the gift of miracles, well, they can heal people. Pokud je někdo, kdo má dar zázraků, tak může přinášet uzdravení lidem. Giftedness is like the bottleneck of a bottle. It is restrictive or constrictive. Ale to obdarování je jako ten bottleneck, že jo? To úzké hrdlo té láhve. So reproducible systems is a way to get around the gift-centeredness alone. A reprodukovatelné nebo předatelné systémy jsou způsobem, jak obejít i to obdarování. Before you plant a church on the macro level, dříve než založíte nový sbor na té makroúrovni, you need to plant churches on the micro level, mini churches. Tak potřebujete založit mini církve, mini sbory na mikroúrovni. You can plant many churches in a new city, a new part of your city, and gather them in clusters and start a new church. Můžete založit tyhle mini sbory, udělat z toho takové hrozny a potom z toho vznikne církev. So what the mini churches do is they evangelize and they make disciples in one system. Mini církve dělají to, že evangelizují, že and they reproduce. Plodí učedníky a reprodukují se. One of the great questions that we need to ask ourselves is how long is the pregnancy in our churches? Jedna důležitá otázka, kterou si potřebujeme položit, je, jak dlouhé je těhotenství našich sborů. It takes a woman 9 months for her to bear a child. Ženě to trvá 9 měsíců, než porodí dítě. It takes a female elephant 2 years to bear one elephant baby. Slonici to trvá 2 roky, než se to těhotenství. It takes a female mouse 20 days to bear between 5 and 10 mice. A myši to was 2 weeks. 20 days.
Takže 20 myší, to trvá 20 dní a pak porodí, já teď nevím, co říkal, 5 až 10 myšiček. That's why you go to a hardware store and buy mouse traps and not elephant traps. Proto v Bauhausu si spíš koupíte pastičky na myši a ne pastičky na slony. What we need is a shortened gestation period or pregnancy period before we give birth. A my potřebujeme zkracovat tu dobu těhotenství těch nových sborů. In my federation in Germany, the good church planting churches plant new daughter churches every 7 years. V Německu u nás jako je to zhruba za 7 let vlastně sbor založí nový sbor. In my estimation, it's much too long. A podle mého názoru, mého odhadu je to příliš dlouho. We need to shorten the time of pregnancy. Potřebujeme zkrátit čas těhotenství nových sborů. And we begin to do that with experimenting with the mini churches. A potřebujeme to dělat tím, že budeme experimentovat s těmito mini sbory, who give birth every 4 months. Které každé 4 měsíce vlastně porodí nový mini sbor. So if you do not have an expiration date, you'll stay together forever until the Lord comes again. Protože pokud těmto skupinám malým nedáte datum spotřeby, tak spolu zůstanou až do té doby, než se vrátí Pán. And you know what you will experience if you stay together until the Lord comes again? A víte, co zažijete, když spolu zůstanete až do té doby, do druhého Ježíšova návratu? Write it down. Poznamenejte si. Boredom. Nuda. The longer you're together, the more boring you are. Čím déle jste spolu, tím je to nudnější. Because you know everything about that other person. Protože už o tom druhém člověku všechno víte. But the shorter you're together, the more exciting and vibrant it is. A čím kratší dobu jste spolu, tak tím je to víc vzrušující, takové pulzující. So I want to hear from you now. What questions do you have? And I want each of you to start a mini group after this conference in the next 2 weeks to go home and to start a mini group with 2 others of your gender. Chci vás vyzvat, abyste po příjezdu, po návratu z této konferenci zkusili založit takovou miniskupinu. Prostě shromáždili 2 lidi stejného pohlaví. Incidentally, let me give you a word of warning. Ale chci vám dát taky k tomu slovo varování. Do not step into the pulpit on this coming Sunday and say, we're all going to do mini churches. Don't do that. Nepostavte se příští neděli hnedka za kazatelnu a neřekněte, tak budeme zakládat všichni minisbory. To nedělejte. The easiest way to crush a new ministry initiative is to make it public. Protože ten nejlepší způsob, jak zničit nějakou novou služební iniciativu, je okamžitě to zveřejnit. Because you underestimate the power of resistance in your churches. Protože možná jako podceňujete moc toho odporu ve vašich sborech. 80% of your people don't want to do this. They say, no, not with me. 80% se šprajcne a řeknou, ne, to já dělat nebudu. So when you start many churches, do it subversively. Takže když to chcete založit, musíte tak jako to vzít jinak. Under the public life of the church. Prostě tak nějak na tajňačku a od lesa. Like the communist era, don't let people know that you're doing this. Prostě to trošku zatajte, neřekněte to těm lidem a nějak to rozběhněte. Let it grow secretly underground. Tak organicky, undergroundově. Incidentally, if you are planting a church in a rural town or village, pokud zakládáte sbor v nějaké zemědělské nebo venkovské oblasti, this is one of the most powerful ways to evangelize in a village setting. Tak ve skutečnosti na vesnici je to ten nejmocnější způsob evangelizace. Why is that? A proč to tak je? Because of the shame factor among villagers. Protože vesničani se velice stydí tím, jak si vidí do talíře. What a non-Christian villager does not want to get caught is going to the Christian service of the apostolic church. A nevěřící člověk, který žije na vesnici, se bude i stydět za to, aby ho někdo neviděl, že jde na shromáždění apoštolské církve. But if he goes to have lunch or breakfast with 2 others in the village, nobody knows what's going on. Ale pokud s nějakýma 2 chlapama jinýma půjde někde na oběd, na večeři, tak nikdo neví, co se děje. And he can save face. A on může jako si zachovat tu tvář před lidmi.
especially in a village setting, this is a wonderful tool to make disciples into evangelists. Zejména na vesnici nebo na malém městě je to velice efektivní nástroj evangelizace. Okay, let me hear from you. What are questions that you have? Questions for you? Questions, yeah. Takže jestli máte nějaké otázky. And you can ask any question because several years ago there was a German professor who during the summer went around Germany and gave the same talk every night. Můžete se ptat úplně na cokoliv. Před několika lety jeden německý profesor objížděl zemi a mluvil na to stejné téma každý večer. And he was driven around by a driver. A jezdil s ním takový řidič. And the driver said to the professor after a month, a po měsíci ten řidič tomu profesorovi říká: Professor, I've heard this talk, you give this talk over 30 times already. I could hold it myself. A ten řidič říká: já už jsem tě slyšel to povídání, já už jsem vás slyšel 30krát tuhletu přednášku a já už bych ji mohl přednášet sám. And so the professor said, okay, the next place we'll switch roles. You be the professor and I'll be your driver. On říká: dobře, tak příště si to vyměníme a ty budeš za toho profesora a já budu za toho řidiče. And he gave a wonderful talk, just like he's always heard. A opravdu úplně mu to šlo skvěle a prostě měl perfektní přednášku. And then there was a time for Q&A, question and answer. A pak byl čas na otázky a odpovědi. And somebody stood up and asked a question that had never been asked before. Ale někdo se tam postavil a položil otázku, která ještě nikdy nezazněla. And the professor, who's actually the driver, a ten v uvozovkách profesor, teda řidič, was shocked. Byl šokovaný. But then he said, that question is so easy to answer that even my driver can answer. Takže nakonec řekl, ta otázka je tak lehká, že jí může odpovědět i můj řidič. So, go ahead, ask your question. Takže zeptejte se. Even my translator can answer. Když tak to odpoví teda tlumočník. What questions do you have? Jaké máte otázky? Yes. Já bych se chtěla zeptat na takový ty toxický lidi, kteří můžou vést tu skupinku, ale můžou to zavést nějakým špatným směrem nebo ovládat ty lidi. Já bych se tohoto bála, že se to stane nekontrolovatelným. We love you. You must be a tremendous leader because this is an insightful question. Musíš být skvělý vedoucí, protože tohle je skutečně velice dobrá otázka. Je vidět, že máš do toho vhled. You must be selective. Právě jde o to, že si musíš ty lidi vybírat. When you invite the fat people in to start a mini group or a mini church. To jak včera mluvil o těch fat, nebo my jsme to přeložili wow lidech. They have to be healthy people. Musí to být zdraví lidé. Which means they can keep confidence. They will not talk about what's going on. Čili lidé, kterým můžeš důvěřovat, kteří cokoliv se tam řekne, tak to nebudou vynášet ven. This is very important. Be very selective here. A u těchto miniskupin takhle důvěrných musíš být velice vybíravá. Very, very good insight. Yeah. Velice dobrá otázka. You always have about 5% of Christians that are not able to live in freedom, with other Christians. Vždycky bude tak okolo 5% křesťanů, kteří vůbec nedokážou žít ve svobodě, ve svobodných vztazích s ostatními křesťany. They're toxic, they're poisonous. Jsou toxičtí a jsou jedovatí, vysloveně. Yeah. Great comment. Other questions or další? Yes. Náplň těch skupinek, nebo těch mini církví je celé 4 měsíce totéž, že probírají ty otázky, jo? 4 měsíce. Well, for 4 months you're doing this, what you said here over and over again, or Is it the same questions every week? Yes, week after week? the same questions. Ano, pořád dokola ty stejné otázky. Every week the same questions. Každý týden stejné otázky. Of course, different Bible reading. Samozřejmě čtení Bible se liší. Listen to this. Ale poslouchejte. The most powerful things in ministry are the simple things. Ve službě ty nejmocnější věci jsou ty jednoduché věci. We think the more complicated things are, the more spiritual they are. My si myslíme, že čím je to komplikovanější, tím je to duchovnější. It's not true. A to není pravda. It's not true. The more simple, the more powerful. And Jesus was a check.
Did you know that Jesus was a Czech? Čím to bude jednodušší, tím je to mocnější. Věděli jste, že Ježíš byl Čech? Because Jesus trained on the job and not in the university. Protože Ježíš trénoval lidi při práci a ne někde na Your biblické best univerzitě. training will be on the job and not at the Bible school. Ten nejlepší trénink nebude v biblické škole, ale bude v akci, v terénu. So this is how we do it traditionally in our churches in Germany and in Czech. Tradičně to děláme jiným způsobem. We orient. Orientujeme se. Or write this down. Orient the people. Orient. Yeah. Is that the Czech? Yeah. Okay. Yeah. Okay. Směřování, orientace těch lidí. And then secondly, we train them, we school them. School them. Za druhé vyučování. And then thirdly, we send them out. A za třetí vyslání. Don't write this down, because this is not the way that Jesus did it. A to si nepište, protože to je ten tradiční způsob a to není ten způsob, jakým to dělal Ježíš. This is the way that we do it. Tohle je naše tradice. This is the way that Jesus did it. He oriented. Ale Ježíš to dělal jinak. Nejprve lidi nasměroval. Jesus model training, yeah. Oriented. Yes. He sent them out. Potom je vyslal. And thirdly, he schooled them. A za třetí je vlastně Or během toho učil, trénoval. Our education is just in case. We teach people answers to questions they never pose. My učíme lidi, ale oni vlastně odpovídáme jim na otázky, kterým nečelili v praxi nikdy. Jesus' method of teaching was just in time. Ježíšová metoda, to bylo takové to just in time, prostě v tu chvíli, kdy to potřebovali. We need to learn to train our people the Jesus way. A potřebujeme se učit to, abychom trénovali lidi tou Ježíšovskou metodou. Great comments and questions. Some more. Skvělé komentáře zatím, otázky, děkuju. Další otázka? Pochopil jsem z toho, že by teda ty skupiny, jiný církve, tak, měly být vždycky ženské a mužské, že jo? So as I understood, these many churches should be only men or only women together, is that right? That is right. That is right. Because you will not have openness if you mix the genders. Správně, protože nedocílíš od dostatečné otevřenosti. Listen to this. Smixuješ ta pohlaví. 50% of Christian men struggle with pornography. 50% křesťanů mužů zápasí s pornografií. Even Christian men. I křesťanů. Do you have a place where you can talk about that? A existuje nějaký prostor, kde o tom můžete mluvit? Most churches do not have a safe place to talk about that. Většina lidí nemá takové bezpečné místo, kde by se o těch věcech dalo mluvit. As soon as you mix the genders, you have no safe place anymore. A jakmile ty gendery nebo to pohlaví smixujete, tak to už se úplně rozpadne. That's why your house Bible groups or your cell groups never go really deep. Proto ty tradiční domácí skupinky že nikdy nedojdou do dostatečné hloubky. They may talk about interpreting the scriptures, but it doesn't go deep into the life. Pobaví se dobře ohledně výkladu písma, ale co se týče hloubky v životě, tak tam se nedostanete na hloubku. Never mix the genders here with the mini churches. Takže co se týče těchto mini církví, tak tam ta pohlaví nemixujte. And you know why. A teď víte proč. Yes. Co když ten někdo, co by tam byl ten nový, je opačně orientovaný, potom nemůžeš asi. Jako teplej. Že je teplej, jo? No. Takhle. Okay. So what if? Na řidiče to What if one of the new ones, you have to bring in a new one? Yeah. Let's say he's a non-believer, even a Christian. But let's say, what if he's gay? So then it wouldn't work with the gender members.
That question is so easy that even my translator. Ta otázka je tak jednoduchá, že ji může odpovědět i tlumočník. No. What the gay person does not have is authentic male relationships. Co chybí homosexuálovi je takový jsou autentické vztahy s jinými muži vlastně. You allow him to see authentic maleness in the mini church. A když ho pozveš do této skupiny, tak vlastně mu nějakým způsobem ukážeš, jaké to může být. Jak když ty chlapi mají mezi sebou úplnou otevřenost. And you will hear amazing things. A uslyšíš úžasné věci. I had a non-Christian, one of my mini groups in Germany. V jedné mojí mini skupince v Německu. And when we talked about this first question, where have you been tempted? A když jsme mluvili o té první otázce, v čem jsi byl pokoušen? He said, I wanted to sleep with a woman again. A ten gay teda řekl, no byl jsem pokoušen v tom, že bych chtěl znovu spát se ženami. Then when we asked, how did you deal with the temptation? A my jsme se zeptali, a jak jsi s tím pokušením jednal? He said, I went to a prostitute. A on řekl, šel jsem za prostitutkou. Yeah. I mean, you would expect a non-Christian to behave that way. A u nekřesťana očekáváte, že takhle bude možná jednat. Never try to moralize the non-Christian. They will be living the way that a non-Christian lives. A nesnažte se je moralizovat, protože oni se dosud neobrátili, žijí tak, jak žijí. But what they need is an atmosphere, a community that is a contrast to what he lives. Ale oni tím dostají ochutnávku vlastně komunity nebo společenství, která je úplně v kontrastu s tím, na co oni jsou zvyklí. In which he is accepted the way he is, even if he's gay. Společenství, které ho or promiscuous. akceptuje takového, jaký je, i kdyby byl gay nebo promiskuitní. Evangelism is like listening to music on the radio. Evangelizace se podobá poslechu hudby v rádiu. You turn on your radio. Zapnete rádio. And this is what you will experience. A toto zažijete. You'll always hear the music to the song first. Uslyšíte nejprve hudbu k písni. Before you hear the words or the lyrics to the song. Nějakou předehru a pak teprve zazní text. It's the way evangelism functions. A stejným způsobem funguje evangelizace. If the non-Christian does not hear the music of grace and love, nevěřící potřebuje slyšet tu hudbu vlastně milosti a hudbu lásky. In the mini church, they will not open up to the gospel or the content of the gospel. A to uslyší v té mini církvi. A kdyby ji neuslyšel, tak neotevře svoje srdce vlastně tomu textu toho evangelia. Yes. Já bych chtěl pochopit trošku víc ten princip. To znamená, jsou tři bratři, kteří k sobě přizvou čtvrtého, který je nevěřící. Yes. Pokud s nimi zůstane, tak se rozdělí vlastně na dvojice. Takže reprodukují se dvě skupiny. Yes. Dobře, jsou dva. Kde se objeví další dva. Ještě jednou, jako ten závěr jenom, jestli. Závěr je ten, že vlastně na začátku jsou tři, přizvou si čtvrté, rozdělí se vlastně na dvojice. Dobře, a pak když ta dvojice přizve nevěřícího, and then two groups of two, and each group invites another. Musí přizvat dalšího. Dalšího křesťana a potom, aby byli tři a potom přizvou dalšího nevěřícího. Yes. So they have to invite the two. Right. They have to invite another third. And then a third one. Christian or non-Christian? Christian. We start with the Christian. Christian. Yeah. Křesťana. And then they otázka je, kde ho vezmou, asi ne? They meet 1 month and then they invite a non-Christian. A potom ještě... Když začínají v nějaký vesnici, tak kde vzít křesťana dalšího, že? A potom tady je další věc, pokud ten nevěřící po těch 14 dnech odejde, to znamená, že přizvou dalšího a zkoušejí s dalším. Next question, if the unbeliever will leave eventually, so they have to invite another unbeliever or another believer. Yes, yeah. Look at this. Do you know the word oikos? Jestli znáte slovo oikos? You know that term? It's the Greek word for house or household.
To je vlastně řecké slovo pro domov nebo domácnost. And Cornelius became a believer in his whole oikos, his whole household, which means his relational network. O Kornéliovi je psáno, že uvěřil Cornelius a celý ten jeho oikos, to znamená ta jeho okruh té rodiny nebo toho domova, těch vztahů, které měl. Your church has its own oikos. Tvoje církev, tvůj sbor má svůj oikos. So suppose you were a church of 50 people. Takže řekněme, že u vás ve sboru je 50 lidí. Did you know that your oikos is 5 times the existing size of your church? A nevím, jestli jste věděli, že váš oikos je 5krát větší než počet lidí, kteří reálně do toho sboru. 259 Christians 250 in a church of 50 people. 250 lidí je oikos 50 členného sboru. This is the pool from which you invite the non-Christian. A to je právě ten bazén, kde lovíš ty lidi, které pozveš do těch trojic. Okay, let me close because Big Pete is going to shoot me if I don't stop. Budu muset končit, jinak mě velký Petr tady zastřelí. There are 2 ways of evangelism in the scriptures. A písmo uvádí 2 způsoby evangelizace. There's the way of Damascus, Způsob Damašku, where Christians live in their own bubble, in their own church. Kdy křesťané žijí ve své bublině sociální, Non-Christians live separately from Christians. A nekřesťané žijí ve své bublině oddělení. And then the Christians read their Bible and they get guilty once a year. They have guilt feelings. Křesťané si čtou tu svoji Bibli a jednou za rok na ně dolehne takový pocit viny. They say we should actually be reaching these non-Christians. A cvakne jim, že by měli trochu nějak evangelizovat a zasahovat ty nevěřící. We need to have an evangelistic event. Měli bychom udělat evangelizační událost. So this is what they do. They plan a week of evangelism in their city. A takže naplánují týdenní evangelizaci v jejich městě. You know what they do? A víte, co udělají? Then they invite people that they don't know. Pozvou tam lidi, které vůbec neznají a nemají s nimi vztahy. To come to a building that they have a very great fear of. Pozvou je do budovy, ze které ty lidi ale mají obrovský strach. You get it? In the hopes that they come. A v naději, že přijdou, hear the gospel, uslyší evangelium, understand it, porozumí mu, repent and believe, učiní pokání a uvěří. and then join the club. A připojí se k jejich klubu. And be separated from other non-Christians. A oddělí se od ostatních nekřesťanů. This is evangelism. To je evangelizace skrze akce nebo události. There is another way of evangelism. A pak je jiný způsob, ale It's the road to Emmaus. a to je cesta do Emaus. So you have the same kind of picture, but it's different actually. You have Christians who live part of their time among themselves. Obrázek vypadá podobně, ale máte křesťany, máte nekřesťany, všichni mají svůj čas nějaký. You have non-Christians who live in their own world. Každý ve svém vlastním světě. But they share life together. Ale sdílí nějaký společný život. And this is relationship. A to je evangelizace založená na vztazích. This is where the Holy Spirit is active in the Czech Republic today. A tady je Duch Svatý dneska v České republice aktivní. The greater the amount of time spent between Christians and non-Christians, the greater the harvest. Čím větší je čas, který křesťané tráví s nekřesťany společně, tak tím větší sklizeň sklidíte. The problem is some churches are so relational that they don't know how to share the gospel meaningfully. A problém je, že některé církve jsou zase tak zaměřené na vztahy, že nedokážou efektivně sdílet evangelium. So you need very easy ways to share the gospel with non-Christians. Potřebujete se učit velice snadným, lehkým způsobům, jak kázat evangelium nevěřícím. The My Life workshop, which I developed through the revelation of the Holy Spirit 8 years ago, is one way to do that. Jeden způsob je přes takový workshop, který jsem já vyvinul před 8 lety, který se jmenuje My Life, můj život. The mini churches are one way to do that. Jiný způsob jsou právě ty minizbory, minicírkve. Where the beauty of the mini church is you do not have to have the gift of evangelist to see people come to Christ.
A krása té minicírkve je, že k tomu nepotřebujete dar evangelisty, abyste viděli lidi přicházet ke Kristu. Listen to this statistic, it is shattering. Ta statistika je ohromující. Only 5% of all Christians in the Czech Republic will ever lead a non-Christian to Jesus during their lifetime. 5%. Pouze 5% křesťanů v životě přivede někoho osobně k Ježíši. The other 95% will never experience that. You know why? Because they say they aren't skilled enough. Prostě 95% křesťanů řekne, já to neumím, já si na to netroufám. They don't know how to do it. Nikdy nikoho nepřivedou k Ježíši. So they trust the professionals like Stan. Takže budou důvěřovat těm profesionálům jako Standovi. They say that's why we have our pastor. A řeknou, no od toho tady máme našeho Our pastor's supposed to lead my family to Christ. I can't do that. Ať moji rodinu ke Kristu přivede náš pastor. Já to neumím udělat. Let me close with this. Takže uzavřu tímto. You remember the Great Commission? Pamatujete si na velké poslání? Jesus said, go and make disciples of all nations. Jděte a čiňte učedníky ze všech národů. Let me surprise you. Write this down. Možná vás překvapím, napište si toto. Discipleship always starts before people are converted. Učednictví vždycky začíná ještě dříve, než se ty lidi obrátí. Think about that. Zamyslete se nad tím. Discipleship always starts before people are converted. Učednictví vždy začíná ještě, než se ten člověk obrátí. Make disciples of all nations. Do you know what the all nations are? They are the heathen. They don't believe in God. Čiňte učedníky ze všech národů. Národy to jsou pohané, to jsou ti, kteří nevěří v Boha. And when you think about the disciples, they were not converted for most of the time that they were with Jesus. A spoustu těch lidí, kteří šli za Ježíšem, tak se neobrátili ještě v tu dobu, kdy za ním šli a následovali ho. And yet Jesus began to disciple them. A přesto už Ježíš začíná vychovávat. A the key is the non-Christian moving toward Jesus? Is he moving toward Jesus? Takže vlastně my můžeme už vyučovat lidi, nevěřící, aby se pohybovali směrem k Ježíši. In the Great Commission, Jesus says, and teach them everything I have commanded you. Do you remember that? V tom velkém pověření se říká, a vyučujte je všemu, co jsem vám přikázal. Pamatujete? It's not what he said. A je to to, co řekl? Jesus does not say in the Great Commission, teach them everything I have commanded. Ne, on neřekl, učte je všemu, co jsem vám přikázal. What does he say? A co řekl? He says, teach them to obey everything I have commanded you. On neřekl, učte je to, ale učte je to zachovávat. We think that people will be changed by the teaching we give. Myslíme si, že lidi změní naše vyučování. It's not true. A to není pravda. People will be changed when we lead them to obey the teaching that we give. Lidi prožijí transformaci, když je budeme učit tomu, jak být poslušní, jak to přijmout. I need a show of hands. If you're over 40 years old, can I see your hands? If you're over. Pokud je vám více než 40 let, můžete zvednout ruku. Okay. Those of you who are not raising your hands, I'm going to say a person's name, and the ones who just raised their hands, they know this person, but you don't know this person. Takže ti, kdo právě jste zvedli ruce, tak toho člověka znají, ale ti, kdo jste nezvedli ruce, tak ho neznají. Elvis Presley. Elvis Presley, for you under 40, was a very famous rock and roll singer in the United States in the 60s and 70s. Takže pro vás, komu ještě nebylo 40, tak Elvis Presley byl takový Older people know about him, but younger people don't know about him. Mladší lidi o něm neslyšeli. Did you know that Elvis went to a Baptist church with his family? Věděli jste, že Elvis chodil se svojí rodinou do baptistické církve? And in the Baptist church there was a summer retreat that all the young people wanted to go to every year. A byl tam takový letní kemp, kam všichni mladí lidi rádi jezdili. They wanted to go to it because there were beautiful girls. Protože tam byly krásné holky. And wonderful music, gospels and spirituals. A úžasná hudba, gospely, spirituály. But the problem was you had to pay money to send your child to the retreat. Problém ale bylo, že se za to muselo platit, takže jste museli poslat peníze, abyste tam to svoje dítě mohli poslat. And Elvis's parents, among other parents, were poor. They couldn't afford to send their child to the retreat. A Elvisovi rodiče, podobně jako mnozí jiní, tak byli chudí a nemohli si to dovolit.
So the deacons, the leadership of the Baptist church came up with a brilliant solution to this problem. A tak diakoni v tom sboru přišli s brilantním řešením tohoto problému. They said, if one of our young people memorizes by heart 350 Bible verses, they can go to the retreat for free. A oni řekli, pokud si někdo z těch mladých lidí zapamatuje, z paměti naučí 350 biblických veršů, tak ho pošleme zadarmo na ten letní tábor. Elvis Presley went to the retreat for free 5 years in a row. A Elvis Presley 5 let po sobě jel zadarmo na ten tábor. Every year he memorized 350 Bible verses. Každý rok si musel z paměti naučit 350 veršů. 1,750 Bible verses. To je celkem 1750 biblických veršů. Probably 2 more Bible verses than the bishop knows. Možná je to o 2 verše více, než zná tady dokonce biskup. But do you know what effect that Bible wisdom or Bible knowledge had on his life? Ale víte, jaký vliv to mělo na jeho život, že znal tu biblickou moudrost? Look up here. Podívejte. This much. Takhle malý. A zero. A zero. Nulový. It's not how much Bible you know, it's how much Bible you obey. Protože nejde o to, kolik biblických veršů znáte, ale kolik biblických veršů posloucháte. We come from a Greek pedagogy that says if you've understood it and you can give it back on a test, you know it. My jsme vychováváni v té řecké pedagogice